Dobrý den, jmenuji se Karen Birdová. Mám otázku. Nalili byste někdy vodu do benzínové nádrže svého auta? Samozřejmě, že ne. A proč ne? Možná vám přijde hloupé se na to ptát, ale než nás přeladíte, povšimněte si, že lidé provádějí něco daleko horšího věcem, které mají mnohem větší cenu, než je třeba luxusní auto. A možná k těmto lidem patříte i vy. O jaké věci, že to mluvím? O lidském těle. A jak úžasné tělo to je. Joan Fleitas, docentka univerzity ve Fairfield, připomíná. Když mrknete jedním okem, pohne se zároveň asi 200 svalů. Váš žaludek vytváří novou vrstvu mukózy každé 2 týdny. Jinak by došlo k samonatrávení. A váš mozek váží asi 1,5 kilogramu, ale z toho skoro 1 kilogram tvoří voda. Doktor Ben Walter uvádí, centrální nervový systém je propojen s každou částí těla 43 páry nervů. Nervy procházejí vaším tělem a tvoří téměř 72 kilometrů dlouhou řadu. A zprávy šířící se díky nervům v podobě elektrických impulzů překonávají rychlost 400 kilometrů za hodinu. Takže? Nalili byste si vodu do nádrže svého auta? Bylo by to směšné, bláznivé. A co ten velmi cenný stroj nazývaný lidské tělo? Proč s ním takto zacházíme? Vědci hlásí hrozivá varování o hladině cholesterolu, kouření, nervovém vyčerpání, obezitě a tak dále. Proč pokoušet štěstí? Nemocnice jsou plné lidí, kteří ignorovali pravidla týkající se jejich těla. Proč je máme následovat? Někdo, kdo nás o mnoho převyšuje, se zajímá, jak zacházíme s naším tělem. Je to někdo, kdo byl tím nejdůležitějším při stvoření. Možná bychom měli lépe poslouchat. Možná je zde něco více, než jsme se kdy odvážili pomyslet. Pojďme se připojit k Charlesovi v našem pořadu Hledání pravdy. Hope TV uvádí Hledání pravdy. Voda v nádrži. Naše tělo je skutečný stroj. Podívejme se na několik dalších faktů o lidském těle. Když kašleme, vzduch je vypuzován rychlostí 97 km za hodinu. Není tedy divu, že kašlem se přenášejí choroboplodné bakterie. Lidské srdce vytváří takový tlak, který je schopen vytlačit krev do výšky téměř 9 metrů. No, srdce některých lidí to dokáže. Ale ne všech lidí. Je to proto, že někteří z nás dělají denně svému tělu něco podobného, jako je lití vody do nádrže auta. S naším tělem zacházíme špatně, což má strašlivé následky. Podle doktora Mikea McGeeho, náklady na zdravotní péči ve Spojených státech vzrostly oproti 2 minulým desetiletím o 102%. Během této doby jsme začali čelit epidemii obezity, která přispěla ke znatelnému vzrůstu počtu výskytů nemocí typu diabetes a přibývá i úmrtí, která s těmito nemocemi přímo souvisejí. Mnoho lidí si neuvědomuje, co je hrozbou číslo 1 pro jejich zdraví. Doktor Hans Dechl říká, že Američané denně páchají pomalou sebevraždu tím, co drží na vidličce. Ve svém průzkumu pro pořad Hledání pravdy jsem žasl nad zjištěním, že Bůh této knihy, ten, který prohlašuje, že je naším stvořitelem, nám toho chce tolik sdělit o našem těle a zdraví. A další věc, kterou jsem objevil, vše, co nám Bůh říká v Bibli prostřednictvím ducha proroctví, je pro naše dobro a štěstí. Slyším, že někdo se teď zeptá, jsou zdravotní principy skutečně součástí pravého biblického náboženství? Jan, nejdéle žijící učedník Ježíše a ten, který pod vlivem ducha proroctví napsal apokalyptickou knihu Zjevení, napsal mimo jiné i toto. Modlím se za tebe, milovaný, aby se ti ve všem dobře dařilo a abys byl zdrav, tak jako se dobře daří tvé duši. Zde Boží milovaný následovník oceňuje důležitost našeho zdraví ruku v ruce s prospěchem pro naši duši.
Lidská mysl, spirituální přirozenost a tělo jsou na sobě vzájemně závislé a neoddělitelně propojené. Co ovlivňuje jedno, ovlivňuje i to druhé. Jestliže špatně zacházíme se svým tělem, pak náš duch i duše nemůžou být tím, čím Bůh zamýšlel, aby byli. Aby naše tělo, duch i duše byly v dobré kondici, sám Bůh nám ustanovil, co máme jíst. A toto již řekl našim prvním rodičům. Hle, dal jsem vám na celé zemi každou bylinu, nesoucí semena, i každý strom, na němž rostou plody se semeny. Jednoduše řečeno, Bůh nám dal to nejlepší pro dokonalé lidi v dokonalém světě. Boží původní strava pro lidi se skládala z ovoce, semen a ořechů. Nelze si nevšimnout, že ideální stravou pro lidstvo byla tedy vegetariánská strava. Pokud tedy měl být člověk původně vegetariánem, kdy vlastně lidé začali jíst maso? Kniha Genesis uvádí, že Bůh dovolil konzumaci masa až po potopě. Po dobu 1600 let od stvoření byla průměrná délka života lidí, tedy lidí, kteří žili před potopou, asi 912 let. Adam žil 930 let, jeho syn Set 912 let. A Jared, který se dožil neuvěřitelných 962 let, dokonce ani on nejedl u McDonalda. A pak je tu Noé, který se dožívá 950 let. A nyní, jakmile lidé začínají jíst maso, se stává něco velmi překvapivého. Už v první generaci konzumentů masa poklesla průměrná délka života zhruba na 600 let. Po dalších třech generacích je to jen 400 let. A po čtvrté generaci pak 200 let. A v desáté generaci lidí po potopě, kam patří například Abraham, otec izraelského národa, se tento muž nedožil už ani těch 200 let. Napadne vás, pokud je tedy maso tak velmi škodlivé, proč vůbec Bůh dovolil jeho konzumaci? Je jasné, že nemohu znát všechny boží důvody, ale objevují se zde dva, které jsou celkem jasné. Tím prvním je potřeba potravy. Po celosvětové potopě byl na zemi pořádný zmatek. Nebyly zde žádné obchody, kde by se Noé zastavil a nakoupil. Obilí se nejdříve muselo zasít a pak se čekalo, až vyroste. Vědci uznávající stvoření se domnívají, že následně po potopě probíhala na zemi značná sopečná činnost a chladnější teploty byly příčinou takzvané doby ledové. Z důvodu přežití byla tedy konzumace masa ani ne tolik volbou, jako spíše nutností. Dalším důvodem je, že Bůh chtěl záměrně zkrátit délku života lidí, aby měli dostatečné množství času se rozhodnout, kde chtějí strávit věčnost, ale zároveň měli omezené množství času ke konání zla a dalších špatností. Umíte si představit, že by se Adolf Hitler, Pol Pot, Mao Tse-tung nebo Saddam Hussein dožili 900 let? Ačkoliv tedy Bůh dovolil, aby člověk jedl maso, ve své lásce a dobrotě stanovil i jistá omezení. Přestože byl život lidí kratší, Bůh chtěl, aby jejich pozemský život měl jistou kvalitu a aby jej prožili ve zdraví. Teď bych rád použil slovo pravidla ohledně božích rad tak, jak je známe například z pravidel pro jízdu po dálnici. Jestliže jedeme rychlostí 130 km za hodinu, je v našem zájmu držet se těchto pravidel a nevyjíždět za ohraničující pruhy. A možná ani to slovo pravidla není dost silné, protože toto je ještě víc. Je to zákon. Je to Bohem jasně stanovená hranice mezi štěstím a utrpením, rozlišující mezi dobrým a špatným, oddělující zachráněné a zatracené. Pokud jeho děti zůstanou za ochranou hranicí, dostane se jim hojného požehnání. Pokud hranici překročí, povede to k jejich zatracení a záhubě. Je zde ještě jedno opomíjené pravidlo, které mnohé z nás překvapí. Když Noé vyšel z archy a bylo mu řečeno, že smí jíst maso, aby přežil, Bůh řekl, jen maso oživené krví nesmíte jíst. Totéž je také napsáno v knize Levitikus. Proto jsem rozkázal Izraelcům. Nikdo z vás nebude jíst krev, ani ten, který mezi vámi přebývá jako host, nebude jíst krev. Pokud jste v pokušení myslet si, že toto nařízení platilo pouze pro starozákonní lid, podívejme se do Skutků 15. kapitoly 20. a 29. verše, kde čteme, že tyto instrukce dostávají i křesťané v Novém zákoně. Ale jen jim napsali, aby se vyhýbali všemu, co přišlo do styku s pohanskou bohoslužbou, aby nežili ve smilstvu, aby nejedli maso zvířat, která nebyla zbavena krve a aby nepožívali krev,
Jestliže se toho všeho vyvarujete, budete jednat správně. Pokud tedy chceme dodržet Boží zákon, je třeba provést všechny procesy jako porážku zvířete, vypuštění krve, čištění a vaření masa tak, aby došlo k naprosté eliminaci krve. Někdy nedokážeme okamžitě rozpoznat užitek, jaký nám poslušnost Božího nařízení přináší, ale podívejme se na skutečnost, kterou vidíme u těch, kteří to dodrželi. Poslušným bylo vždy lépe. Po dobu 40 let putovali Izraelci po poušti. Po tuto dobu maso konzumovali a připravovali ho podle Božího nařízení. A výsledek? Všichni byli zdraví. Podle knihy Deuteronomium 7. kapitoly 8. a 28. verše netrpěli žádnou z nemocí, které se objevily v Egyptě, a dokonce jim ani neotékaly nohy. Další Boží příkaz je nejsrozumitelněji uveden v knize Levitikus. Proto rozlišujte mezi čistými a nečistými zvířaty a mezi nečistým a čistým ptactvem. Bůh říká, že je rozdíl mezi jistými zvířaty. Některá jsou čistá, neboli vhodná k jídlu, jiná nečistá, tedy nevhodná ke konzumaci. Asi vás překvapí zjištění, že toto nařízení bylo vydáno téměř 1000 let předtím, než vůbec vznikl izraelský národ. A teď mám pro vás důležitou otázku. Když Noé vešel se zvířaty do archy, po kolika tam šla zvířata? Po páru, anebo po sedmi párech? Jasně, to vím. Přeci po páru. A po sedmi? Po páru i po sedmi párech. I řekl Hospodin Noému, vejdi ty i celý tvůj dům do archy. Ze všech zvířat čistých vezmeš sebou po sedmi párech. Samce se samicí. Ale ze zvířat, která nejsou čistá, jen po páru. Samce se samicí. Genesis 7:1 až 2. Jak vidíte, dříve než zde byl židovský nebo levirátní zákon, byl tu Bůh, který znal lidské tělo a pečoval o zdraví a o blaho svých dětí. Dal jim proto pravidla, která učiní jejich život lepším, bezpečnějším a zdravějším. A jsme u toho, jak poznám, které zvíře je čisté a smí se jíst. Bible nám to říká jasně. Smíte jíst tato zvířata. Býka, ovci a kozu. Zkrátka všechna zvířata, která mají kopyta rozdělená tak, že jsou úplně rozpolcená. Přežvíkavce mezi zvířaty. Ty jíst smíte. Co třeba kráva? Ano, ta má rozdělená kopyta, je to přežvíkavec. Patří tedy mezi čistá zvířata a smí se jíst. Totéž platí u kozy, jelena či soba. Fajn, a co velbloud? Ten přeci přežvikuje. Ano, ale nemá rozdělená kopyta. Třeba prase má rozdělená kopyta. Ano, ale prase nepřežvikuje. Takže velbloud i prase jsou nečistými a nevhodnými ke konzumaci. Bůh nám také dal pravidla, podle kterých rozlišovat čisté a nečisté ryby. Ze všeho, co je ve vodě, smíte jíst toto. Všechno, co má ploutve a šupiny. A znovu jsou zde dvě jednoduchá kritéria. Ploutve a šupiny. Okoun má ploutve i šupiny. Ano, je čistý. Pstruh má také obojí. Také je čistý. A co sumec? Ploutve má, ale šupiny nikoliv, proto se jíst nemá. A co humr? Šupiny by tak nějak byly, ale ploutve ne. A kreveta? Totéž. Ploutve nemá, tak se jíst nemá. Pokud máte pocit, že vám Boží slovo zasahuje do vašich tužeb v oblasti stravy, tak si vzpomeňte, co Bůh zamýšlí pro vás. Jste synové Hospodina, svého Boha. Jsi přece svatý lid Hospodina, svého Boha. Tebe si Hospodin vyvolil ze všech lidských pokolení, aby si byl jeho lidem, zvláštním vlastnictvím, nesmíš jíst nic ohavného. Pokud jste v pokušení myslet si, že je vlastně jedno, co jíte, podívejte se na příběh Adama a Evy, zaznamenaný v prvních třech kapitolách knihy Genesis. Důvod, proč dnes žijeme v takovém chaosu, je, že oni neposlechli a jedli ze zakázaného stromu. To, co jíme, je důležité z několika důvodů. Za prvé, což je nejjasnější, to, co jíme, má vliv na naše zdraví a všichni víme, jak důležité naše zdraví je. Přinejmenším to víme, když o něj přijdeme. Za druhé, tím, co jíme, máme příležitost si vyzkoušet, zda Boha milujeme více než sami sebe. V knize Daniel je příběh o čtyřech mužích, kteří se rozhodli, že jejich břicho pro ně nebude Bohem. Daniel a jeho tři přátelé byli připravováni pro královské služby na babylonském dvoře krále Nebukadnezara.
aby ti to zajatci zapomněli na svého boha a přesunuli svou oddanost ke králi a jeho bohům. Změnil král jejich jména, dal jim nádherné ubytování a dokonce jedli z jeho stolu. Nicméně tento stůl byl plný sladkostí, tuku, vína a nečistého masa. To pro Daniela a jeho přátelé představovalo problém. Všichni byli dětmi rodičů, kteří byli poslušní i v oblasti stravování. Zvolili si jednoduchou stravu, takovou, jakou dal původně Bůh Adamovi a Evě v jejich prvním domově, v ráji. Podle jednoho z anglických překladů Bible, nazvané King James Version, je pro tuto prostou stravu použit výraz doslova luštěniny. V hebrejském originále znamená něco zasetého jako obilniny, zeleninu, ale zahrnuje i ovoce a ořechy. Ale Daniel si přece vzal, že se neposkvrní královskými lahůdkami a vínem, které pil král při svých hodech. Požádal velitele dvořanů jménem Ašpenas, aby se nemusel poskvrňovat, a Bůh dal Danielovi dojít u velitele dvořanů milosrdenství a slitování. Ale ani toto milosrdenství a slitování nestačilo k překonání strachu velitele dvořanů. Sám král totiž stanovil, jaký pokrm mají tito mladí muži dostávat, a Ašpenas se bál, že pokud Daniel a jeho přátelé budou pohublí a pobledlí, přijde o hlavu. A tak jim určil opatrovníka jménem Melzar, kterému Daniel přednesl svůj návrh. Zkus to se svými služebníky po 10 dní. Ať nám dávají k jídlu zeleninu a k pití vodu. Potom porovná, že vzhled náš a vzhled jinochů, kteří jedí královské lahůdky, a učiň se svými služebníky podle toho, co uvidíš. Daniel věděl, že dobré zdraví vyplývá z dodržování prostých pravidel. Toto byl také způsob, jak vyzkoušet, jestli Bůh opravdu požehná jejich naprostou poslušnost. Melzar souhlasil s Danielovým 10denním testem a během té doby jim dával pouze jednoduchou stravu. Po uplynutí 10 dnů se ukázalo, že jejich vzhled je lepší, byli statnější než ostatní jinoši, kteří jedli královské lahůdky. Opatrovník tedy odnášel jejich lahůdky a víno, které měli pít, a dával jim zeleninu. Toto rozhodnutí plně poslouchat Boží příkazy spustilo vlnu požehnání. Bůh dal těm 4 jinochům vědění a zběhlost ve veškerém písemnictví a moudrosti a dal jim porozumět všem viděním a snům. Tyto dovednosti spolu s babylonským vzděláním přinesly ohromující výsledky. V čase zkoušky byl hlavním zkoušejícím sám král. Pokud šlo o porozumění moudrosti, které od nich král vyžadoval, shledal, že 10krát předčí všechny věštce a zaklínače, kteří byli v celém jeho království. Potřebujeme se naučit uvažovat od příčiny k následku. Potřebujeme se naučit, že pokaždé, kdy naprosto poslechneme Boží příkazy v oblasti zdraví, budeme požehnáni moudrostí, lepší kondicí a Boží přítomností. Požehnání je na jedné straně v kontrastu se zatracením na straně druhé. Slyším, jak někdo říká, ale já mám vepřové rád, copak mě Bůh zatratí jen proto, že jím nečisté maso, jako třeba žebírka nebo slaninu k snídani? Na toto si netroufám říci svoje osobní mínění, ale Bůh hovoří jasně. Izajáš 66 prorokuje dobu konce a popisuje konání těch, kteří budou při posledním soudu odsouzeni. Ohněm totiž a mečem povede Hospodin soud s veškerým tvorstvem. Ti, kdo jedí maso z vepřů a to, co je hodno opovržení, dokonce myši společně zajdou. Je výrok Hospodinův. Může to být šokující, ale je to tak a musí to zaznít. Bible vysloveně uvádí, že všichni, kdo jedí maso vepřů, myši a další nečisté věci, které jsou v opovržení, budou zničeni v ohni při příchodu Pána. A proč? Protože Ježíš neplánuje zřídit v nebi nemocnice. Protože Bůh nehodlá operovat v nebi nádory. Protože Bůh ani v nebi neplánuje žádné pohřby. Jediná cesta, jak se vyhnout nemocem, pohřbům a zatracení, je věřit a poslouchat Boží zdravotní zákony a bedlivě dbát na jeho příkazy. Poslechněte mě a jeste, co je dobré, říká Bůh skrze proroka Izajáše. Ať tedy jíte, či pijete, či cokoliv jiného děláte, všechno čiňte k slávě Boží, připomíná apoštol Pavel v Novém zákoně.
Chcete vědět ten nejpodstatnější důvod, proč se Ježíš tolik stará o naše zdraví? Protože my jsme přece chrámem Boha živého. Jak řekl Bůh, budu přebývat a procházet mezi nimi, budu jejich Bohem a oni budou mým lidem. Bůh není nějaký nepřítomný majitel planety Země. Chce v každém z nás přebývat prostřednictvím vnitřního působení Ducha Svatého. Někteří lidé nemají žádný respekt vůči svému tvůrci, který má zalíbení v důvěrném osobním vztahu. Přivlastní si chrámy svého těla a plní je nečistým masem, alkoholem a tabákem, vším, co Bible zavrhuje. Poslyšme varování. Kdo ničí chrám Boží, toho zničí Bůh. Neboť Boží chrám je svatý a ten chrám jste vy. To je důvod, proč bychom měli následovat všechny příkazy dané prostřednictvím prorockého ducha, ať už v Bibli nebo přímo skrze proroky. Aniž bychom se zabývali detaily, podívejme se na 11 z nich. Jeste v pravidelných intervalech a nekonzumujte živočišný tuk ani krev. Nepřejídejte se. Nezáviďte ani nebuďte plni zášti. Buďte radostní a šťastní. Plně důvěřujte Bohu. Udržujte rovnováhu mezi prací a povinnostmi a spánkem a odpočinkem. Udržujte své tělo v čistotě. Ve všem buďte střídmí. Vyhněte se škodlivým povzbuzujícím prostředkům. Udělejte si z doby jídla radostnou chvíli. Pomáhejte těm, kteří to potřebují. Podle zpráv Paula Harveyho je zde skupina lidí, kteří skutečně dbají na tyto pokyny ohledně zdraví. Jsou to mimo jiné adventisté sedmého dne. Ellen Whiteová, jedna ze zakladatelek této církve, napsala knihy o zdraví, které mnozí chápou jako Bohem inspirované. Mnohé věci z těchto knih byly po vědecké stránce pokrokové a v její době neprokazatelné. Vlastně si věda s námi stále takto zahrává. Ve státě Kalifornia Úřad pro veřejné zdraví a církev adventistů sedmého dne ve spolupráci s nemocnicí v Loma Linda prováděli mezi kalifornskými adventisty pětiletou analytickou studii, aby zjistili, zda život podle zdravotních zásad má nějaký zásadní význam. Zkoumali úmrtní listy zesnulých lidí a to, co objevili, vás zřejmě překvapí. Cituji Paula Harveyho. Prospěch z učení Ellen Whiteové je nyní měřitelný. Záznamy z 98,8% všech úmrtních listů byly vysledovatelné. Soudě podle těchto záznamů, adventisté mají průměrnou délku života o 5 až 6 let vyšší než ostatní Kaliforniané. O 70% méně adventistů zemřelo na některý typ rakoviny, o 68% méně na respirační obtíže, o 88% méně na tuberkulózu a o 85% méně na rozedmu plic. Mezi všemi zkoumanými adventisty bylo pouze 9 případů výskytu rakoviny plic a jak výzkum dále ukázal, každý z těchto lidí dříve po nějaký čas kouřil. Adventisté mají o 46% nižší výskyt mrtvice a o 60% nižší výskyt srdečních infarktů. Asi 50% adventistů jsou vegetariáni. Je možné, že vedlejším produktem toho, že adventisté nepožívají alkohol, je zjištění, že mají pouze 1/3, přesně 35% nehod. Směřuje to k upevnění víry věřících, aby věděli, že nejmodernější vědecká zjištění podporují to, co bylo napsáno a vyučováno tou nepatrnou ženou Ellen Whiteovou před více než 135 lety. A co vy a chrám vašeho těla? Máte samozřejmě na výběr, ale pamatujte na to, že se nemůžete vyhnout následkům svého rozhodnutí. Tak jako Adam a Eva si můžeme vybrat zakázanou věc, ale musíme si uvědomit, že následkem je smrt. Nebo se jako Daniel můžeme rozhodnout následovat Boha a být desetinásobně požehnáni. Desetinásobné požehnání. To je ten důvod. Hospodin nám přikázal, abychom dodržovali všechna tato nařízení. Aby s námi bylo dobře po všechny dny, aby nás zachoval při životě, jak je tomu dnes. Mně se to líbí. Živý a zdravý. Mnoho z nás zjišťuje, že jsme obelháváni. Vezměme například Jima. Toto je jeho Pontiac z roku 1951 s najetými 96 tisíci kilometry. A toto býval jeho oblíbený nápoj. Jim zjistil, že to není zrovna to nejzdravější pro jeho tělo, ale že to skvěle funguje jako čistič svorek jeho baterie. Tento výrobek také odstraňuje rez z nárazníku jeho starožitného auta. Ponořte dokoli hřebík a tato žíravina jej naprosto rozpustí.
completely away. Reklamy nás vyzývají k pití těchto nápojů, ale když přemýšlíme o tom, co nám tyto výrobky v těle způsobují, je to stejně nerozumné, jako přijet se svým autem k benzínové pumpě a místo plné nádrže benzínu natankovat vodu. Spolu s Charlesem jsme nedávno stáli na vrcholku hory Sinai a sledovali, jak za horami zapadá slunce. Během příštího dílu přistoupíme k hoře Sinai a podíváme se do Bible, abychom našli odpověď na následující otázku. Je Boží zákon platný i pro náš dnešní život? Je desatero stále vytesáno do kamene, nebo ho Bůh ve skutečnosti napsal do písku? Připojte se k nám i příště v hledání pravdy. České znění připravili Filip Jančík, Nikola Votočková, Jan Wagner a další. Překlad David Jetelina. Produkce Pavlína Verešová. Zvuk a režie Vítězslav Randýsek. Pro Hope TV vyrobilo AVR Studio SRO v roce 2009.